Dámy a páni, Jan Kraus! Děkuji, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě, dobrý večer. Dámy a pánové, abyste tady jenom tak neseděli, kdo z vás ví, co to je Airbnb? Prosím, zvedněte ruku. Nezvedejte ji vy, co to nevíte, jo? Jenom vy, co to víte. Není to tak strašný, ale není to tak dobrý. Airbnb je taková moderní služba, jak se teď jaksi objevují na principu webu. A je to něco jako je Uber, to jsou ty taxíky, ne taxíky. Tak Airbnb je taková mezinárodní služba, která umožňuje, že můžete pronajímat třeba svůj pokoj a podobně. Vznikla velmi romanticky, kdy dva studenti ve Spojených státech neměli peníze na nájem a v tom jejich městě byl kongres, tak si vymysleli, že by zkusili pronajímat tam v tom svém pokojíku nějaký místo a pořídili tam vlastně takovou nafukovací matraci pro toto Air. A skutečně se jim povedlo, že se tam lidi ubytovali, protože v tom období toho kongresu bylo málo těch ubytovacích kapacit. Oni si teda vydělali nějakou korunu, založili společnost Airbnb a ta má dneska hodnotu asi 20 miliard dolarů nebo víc, to nevím. Každopádně i v Česku ji používá asi 15 tisíc lidí a můžete tam pronajímat prostory a má to ty znaky těch moderních služeb, to znamená, vy někoho ubytujete, Airbnb vám garantuje, že ví, kdo to je, má jeho doklady, ona od něj inkasuje peníze, vám je zase předá, ona je ten prostředník, na kterého se můžete spolehnout. A na druhou stranu ten zákazník hodnotí vás a vy za toho zákazníka. A všechny tyhle služby, aspoň podle mých zkušeností, jakoby vracejí trh do starých dobrých časů, kdy se musíte snažit, protože když máte blbý hodnocení, nikdo k vám jezdit nebude, to už dneska znají restaurace, to znají i ty taxíky a podobně. A stejně tak obráceně ten, kdo poskytuje, i ten, kdo tu službu jaksi požívá, tak je taky hodnocený jako zákazník. No a já jsem o tom přemýšlel, a ještě vám to tady upřesním, já jsem si říkal, že rád bych to využil taky, protože jak víte, já jsem velmi progresivní a mám rád ty moderní technologie, ale já mám rád ne, protože jsou to moderní technologie, ale protože přinášejí takovýhle služby. Teď vám ukážu, co si můžete pořídit třeba přes Airbnb tady v Česku. Nemáte o tom tušení, pojďte se podívat. Tak máte takovýhle pokojík za 2700 za noc. Další. Tady prosím máte nějaký zase byt v Praze, v centru za 2700. Tady vidíte ty hodnocení, vidíte, kolik jich je, že jo, to je to, co jsem vám říkal, ale podívejte, můžete si pronajmout houseboat. Kde to seženete, že jo? Houseboat, ten stojí to. A tady zámek za 3300, ale máme tady unikáty, který jinde než na Airbnb neseženete asi, to si ukážeme teď a to je tenhle kart. A ten je za 243 korun, ale pozor, dámy a pánové, 243 korun, ale tady je 23, 5 hvězd. 5 hvězd je takzvaně super hostitel, protože když jich má více jak 10, tak je skutečně špička, to znamená, ty klienti jsou s tím ohromně spokojení, velmi jim to vyhovuje. A já jsem si říkal, no to my tady v progresivním pořadu musíme využít taky, a tak jsem se rozhodl, že já přes Airbnb, dámy a pánové, pronajmu tenhle gauč. Pronajmu tenhle gauč, můžete to hledat od zítřka, od rána na serveru Airbnb, píše se to A-I-R-B-N-B. A hledejte buď pod červený gauč, případně Kraus, doporučuji červený gauč. Dokonce můžete něco vyhrát, jak si to lze pronajmout, za kolik, na co si zjistíte na Airbnb. Moc se těším, jak si zasoutěžíme a těším se i na naše nové nájemníky. Tak to by bylo pro dnešek všechno. No a dámy a pánové, my teď máme výsledek tady naší soutěže na pronájem tohoto krásného gauče, který jsme společně se společností Airbnb udělali pro naše diváky. A máme vítěze tady hned vedle pana Orvárky. Dobrý večer, dámy, já vás srdečně vítám. Jenom bych chtěl říct, prosím, pojďte sem ke mně. Pojďte takhle vedle mě. Pojďte sem, prosím. Já bych jenom chtěl říct, že se přihlásilo asi 576 zájemců, ale vyhráli jste to vy dvě, tak já bych vás poprosil, jestli byste byli tak laskaví a stručně se představili. Lidi mají rádi, když vidí někoho, kdo má štěstí.
Tak jenom jméno, kdybyste řekli. A my to musíme totiž nachystat, tady vidíte, co všechno pro vás děláme. No, tak prosím. Dobrý den. Moje jméno je Iva Fischerová a mně se tahle ta soutěž líbila, protože to bylo vlastně nejlevnější ubytování na Praze 1. To je, ano. Tak, ono stálo nula, ne? Ono stálo nula, no. Kde to dneska seženete? Právě. Akorát jsem se nebyla jistá, jestli to je rozkládací. To všechno uvidíme vzadu potom. No. Já jsem Veronika, dobrý večer. Dobrý večer. Iva mi dneska mi zavolala a říká mi, mám skvělý ubytko, když do toho se mnou, plánujeme nějaký výlet nebo něco, tak si to zkusíme i pro na Praze 1. No tak vidíte, já jsem se jen chtěl zeptat, máte všechno sebou, co potřebujete, aby vám něco nechybělo nebo tak. Můžu vám říct, že jako se to vyplatí, to uvidíte sami. To je skutečně jako místo neobyčejně klidný, tady je úplně ticho, zejména v noci a na druhou stranu má to svoji romantiku, není to jako nějaký běžný kvartír nebo tak, je to prostě v divadle, v zákulisí, kam se nikdo nikdy nedostane skoro a myslím si, že to nebudete litovat. No, tak já myslím, že už tam jsou, tak vy to, vážení přátelé, můžete sledovat tady na obrazovkách. A já, jestli dovolíte, tak bych naše slavné výherkyně dovedl k jejich výhře, tedy k ubytování. Dívejte se. Tak pojďte dámy za mnou, prosím. Tak pojďte prosím za mnou. Tak dámy, tady to máme, prosím, tady si můžete přijmout místo. Všimněte si, že to je romantický prostředí, prosím. Je to úplně jako na fotkách. No, to je jako na fotkách, tady si můžete lehnout. Tady s dovolením ještě, kdybyste měli nějak v noci krizi a chtěli se napít nebo něco, máme tady, tohle vám tady můžu dát. Tady máte pití, jste potřebovali. Zkuste si to, jestli se tam jdete v oběd, to nevím, nebo jestli budete... Rozkládací to teda není asi, že jo? Ne, to není, no na co? No, tak v tom je ten, rozumíte, v tom je součást toho zážitku, že to právě není rozkládací. No. A jinak tady bych vám nedoporučoval potom, abyste někam chodili, mohlo by se vám něco přihodit, ale vidíte, že to je prostředí zcela neobvyklý, divadelní zákulisí, v Arše, uprostřed města, přitom tady bude úplný ticho, jak za chvíli sami zjistíte. Potřebujete ode mě ještě něco? Já to všechno. Jo? Tak dobře, tak já, jestli dovolíte, se ještě rozloučím. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já se s vámi těším za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, myslím v Hledišti, nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. A dámy, dobrou noc. Děkujeme. Na shledanou.